Zkušení, páni, zkušení. Já rád bych k vám teď podotknul. Nikdo z vás nemá tušení, že v válce stojí malý úl. Z něj každé ráno vylétá ta včelka Mája. Naše kamarádka včelka Mája. Máme jí co závidět. Výšku, z které vidí svět. A o tom vypráví nám potom včelka Mája. Malá uličnice včelka Mája. Menší procházka po jídle dělá vždycky dobře, není-liž pravda, vážený? Ano, a především se tím snižuje hladina cholesterolu. Četl jsem o tom zajímavé pojednání v jistém... Udělejte místo cesty! Promiňte, prosím, ale moc pospícháme. Co, že by se snad Ulu něco stalo? Skoro to tak vypadá. Doufám, že nejdu moc pozdě! Ach, Mája je tu. Májo, Májo! Hej, to jsme my, Hop a Alexandr. Pojďte sem na chviličku. Hej, to jsi ty, Hope, nemám moc času. Stalo se něco hrozného, musím do úlu. Je tam důležité shromáždění všech včel. Dnes v noci ukradl někdo ze skladu všechen med. Ale to je hrozné. Jsem z toho celá pryč, už musím letět. Naschledanou, Hope, naschledanou, Alexandře. Podívej, pochodem, fap! Levá pravá se dosláma, levá pravá se dosláma, levá pravá. Pak toho zloděje chytí. Jeden můj strýc je kriminálník. Aha, chci říct si kriminalista, kdyby ho k tomu přizvali. Vaše příbuzenstvo raději vynechte. Klid, prosím! Jak všichni víte, ukradl nám dnes v noci podstatnou část našich zásob medu. To, co zbylo, nestačí ani k odchovu larev. Naše vážená paní královna má velké obavy. Jistosti, jestli dovolíte, navrhuji zesílit hlídky před skladem. Ano, myslím, že to je výborný nápad. Tak slyšeli jste to. Kdo se hlásí dobrovolně, je však mou povinností říci, že to není zcela bezpečné. Přesto věřím, že se někdo statečný najde. V to doufám. Bylíku, kam jdeš, ty chceš? Já to vezmu. Bylíku! Tak ty se hlásíš dobrovolně. Doufám, že víš, jak obrovskou odpovědnost na sebe bereš, Vilíku. Pro mne to bude velká čest, když budu smět držet stráž za paní královnu. Ve jménu královny si důkladně na ty zloděje posvítím. Já nevím. Teto Kassandro, dovolte mu to, když to tolik chce. Vilík je opravdu velmi statečný. Kromě toho je to vhodná příležitost dokázat, že také trubec může být něčím užitečný. Vážená paní královno, dovolte Vilíkovi, aby za vás držel stráž. Tak dobře, tímto ti nařizuji, aby zhlídal náš sklad. Hurá, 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 ale to Vilíku, mám radost. No Vilíku, prosadil jsem Vilíku, svou, nezapomeň, že stojíš před naší paní královnou. Promiňte, ale měl jsem moc velikou radost. Dobře, doufám, že uděláš, co bude v tvých silách. Udělám, to udělám. Blahopřeji. Pojď se mnou, přinesu si halapartnu. Medu je málo, to je vidět. Královna si dělá oprávněné starosti. Už víš, jak zakročíš, kdyby zloděj dnes v noci přišel znovu, Vilíku? Přirozeně, jakmile bych ho objevil, upozornil bych ostatní hlídače. Doufám, že víš, že musíš celou noc zůstat. To vím. Stal jsem se konec konců strážcem z příkazu královny. Budu držet stráž, aniž bych jen jedinkrát zívl. Tak, snad se ti to podaří. Jak to myslíš? Že ti přeju hodně štěstí. Děkuju. Všechno nejlepší.
Povolila mu to tedy a on teď drží stráž před kádivým medem. Rozumím. Rád bych jen věděl, kdo se tu tak vyzná, aby vůbec mohl krást med. Nechtěl bych našeho přítele Vilíka urazit, ale silně pochybuji, že vydrží celou noc bez zívání, ale jen když na to pomyslím, musím zívat. Vrátím se domů. Dobrou noc, milí přátelé. Cože? Mám také určité výhrady. Já ne. Vím určitě, že to splní výborně. Já nevím. Aha, tady je. Aho. Dobré jítro, milý Hope. Tak časně z rána už létáš, Májo? Asi se chceš podívat za Vilíkem, abys viděla, jak se mu vydařilo to hlídání. Ano, ale jak jsi na to přišel? Normálně dělám si totiž kvůli němu stejné starosti jako ty. Co jsem to slyšel? Hmm. Chcete jít za Vilíkem, to půjdu s vámi. Vilíku? Kde vězíš? Já jsem tu taky. Já taky. A s medem je všechno v pořádku, Vilíku? On neodpovídá. Pony, tahle je prázdná. A ta vedle taky. Není tam ani kapka medu. To snad úplně není prázdná. Cože, že by tu zase byli zloději? Podívejte, oni ho vyřadili z boje. Vilíku, Vilíku, co se stalo? Co s tebou udělali? A kdo to byl? Jestli je chytím, tak se mají vážně na co těšit. To je zajímavé, srazili ho a ani nemá žádnou bouli. Tomu taky nerozumím. Ahoj, Májo a Hope, proč pak jste tady? Och, milý Vilíku. Myšák taky přišel. On usnul. No to je věc. Co jsi tu dělal celou noc, co? Co jsem dělal? Hlídal jsem. Obávám se, že jsem si přitom trochu zdříml. Obáváš se? Zatímco si chrápal, nikým nerušen zloděj ukradl zbytek medu. Cože? Ne, ne, tomu prostě nevěřím. Opravdu med je pryč. Ne, to se mi snad jenom zdá. Bohužel to není sen, je to skutečnost. No teď budu dělat, jsem úplně vyřízený. Teď půjdeš za tetou Kassandrou a řekneš jí pravdu. Bydlel jsem kdysi u jistého včelaře a tam jsem se dočetl, že včely přežijí docela dobře zimu i s cukrovou vodou. To vím taky, ale ten krásný med, který jsme kapku po kapce v létě sbírali, nevím, co řeknu paní královně, co jen mám. Nemusíš říkat vůbec nic. Paní královna osobně, co teď se mnou bude? Okamžitě opust úl a nikdy více nevracej. Vážená paní královno, odpusťte mi to, prosím vás. Nic takového. Já za to opravdu nemůžu. Je to velmi smutná záležitost. A právě tobě jsem důvěřovala, Vilíku. Ona skutečně odchází. Zpátky se můžeš vrátit teprve tehdy, až ti královna odpustí. O ne, to je strašné. Hlavu vzhůru, Vilíku, půjdu za paní královnou a poprosím ji, aby tě zase pustila do úlu, ano? Děkuju ti moc, Májo. Mami, podívej se, to je přece ten, kterému ukradli med, protože spal. Cože? Neukazuj prstem na druhé, ale je to tak, zloděj mohl ukrást med jen proto, že Vilík při hlídce usnul. Je to ospalec. Není k ničemu. Nevychovanec. Já bych si to tak srdci nebrala. Nejhorší na tom je, že ten klacek má pravdu. Tady se s tebou rozloučím. To je od tebe hezké, že jsi se mnou šla. Vím, že mě lituješ, ale těm ostatním je to jedno. Hop a Alexandr nemohou přijít, protože mají na práci něco důležitého. Oni mají na práci něco důležitého, co pak to asi je? Já no... Bude to tedy něco, co mi nesmíš říct?
Tak dobře, povím ti to. Královna poručila postavit nový sklad. Přece víš, že dole ve zdi je díra. V pořádku, jděte. Dobrá, další. Ne, nic se tu ani nehne, žádného nepřítele nevětřím. Takže Hop a ten myšák jsou vaši noví hlídači? Nechtěla jsem ti to říkat, protože mě hned napadlo, že tě to bude mrzet. Napadnout tě to mohlo, ale mně je to úplně jedno. Neříkej ale nikomu, kde ten nový sklad je. Musí to zůstat utajené mezi včelami. Tak tedy včeli tajemství, ano? A jsou snad Hop s tím myšákem včely? Co? Ne, ale oba jsou spolehliví. Včely mají hodně práce se sbíráním medu a pak je každý pomocník dobrý. Ani já už teď nesmím déle ztrácet čas. Máš pravdu, leď rychle domů a nezdržuj se s takovým ňoumou, jako jsem já. Ale Vilíku. Neříkej ale Vilíku, ještě uvidíte, jak toho budete litovat, že jste mě vyhnali. Měj se dobře. Chudáčku, Vilíku, jak pak se ti asi povede? No co, mně je to přece úplně jedno. Ať si žije ve svém úlu šťastně a spokojeně beze mne. Takový už je život. Ne nadarmo říká staré včelí přísloví. Včera ještě přítel, dnes nepřítel. Co se dá dělat? Potáhnu teď svou káru sám. Ale je taky jiné přísloví, kterým se utěšuju. Něco špatného pro něco dobrého. Kromě toho tesknění není k ničemu. To rozhodně není. Odejď tedy sám do nepřátelského světa. Dobrý den, Májo. Co tak sama? Ach, ano, pravda. Slyšel jsem, že tvého přítele Vlíka vyhnali. Jdeme teď krajským jablíčkům. Onehdy tam byla spousta mšic. Hezké dobré jitro, paní Slunečková. Slyšela jste něco o Vilíkovi? Od té doby, co odešel, jsem ho neviděla. Já nic nevím. Vy jste něco slyšeli, děti? Ne, já ne. Já taky ne. Já taky ne. Tak díky, promiňte, že jsem vás držela. Levá, pravá, sedosláma, levá, pravá, sedosláma, hodí lesát. Hledáží se svého přítele Vilíka. Jestliže je mrtvý, dáme si záležet na tom, abychom ho odstranili z cesty. Hodí lev, hop, levá, pravá, sedosláma, levá, pravá, sedosláma. Na takovém tučném včelním kloučkovi bychom si pochutali. Ach, Vilíku. Myslím, že jsem zabloudil. Z téhle spleti stébel se nedostanu nikdy ven. To mohu stejně dobře zůstat sedět a čekat, až umřu. Vím, že jsem se provinil, protože jsem usnul. Ale i hlídku přemůže únava, když je už dlouho po půlnoci. O soucit nestojím, ale byl to snad důvod k tomu, aby mě vyhnali? Taková luční kobylka a myš mohou klidně převzít moje místo, zatímco mne tak krutě vypudili. Co? Jen protože mě přemohla únava? K té strašné královně se už nikdy nevrátím. Nikdy! Ještě se uvidí, co z toho budou mít. Jsem úplně vyčerpaný, už nemám sílu letět. Od včel průzkumnic jsem se ale kdysi naučil, co se má dělat, když už nemůžu dál. Zapamatujte si, kdybyste měli nehodu a nemohli už letět, udělejte tohle. Chvíli leďte a chvíli jděte. Pak zase chvíli leďte a znovu jděte. Urazíte tak dlouhý kus cesty, i když už nemáte sílu, rozuměli jste? Rozuměli! Já taky. Hmm. 47, 48, 49, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 47, 48, 49, 50. Už mám z toho věčného počítání hlad. Co to je? No, na to se podívám trochu blíž. No ne,
jak veselý je život trubce, když mačí si medu v ruce, a když med stojí dva tři, pijou med, haha, prosím pěkně, dejte mi trochu, ano. Tamhle někdo jde, šéfe. Dobrý den, pánové. Co si zač, odpověř. Copak to nevidíte, jsem Vilík, stejná včela jako jste vy. Přišel jsi sem sám? Samozřejmě, úplně sám. Přicházíš bez pochyby ze včelího úlu v zámecké zdi, co? Ano, ale opustil jsem to hrozné místo a už se tam nevrátím. Co s ním provedem, šéfe? Nech to na mě. Pojď se, milí příteli, pojď, co bys říkal čálečku medu. O, ano, díky. Mňam. Tady máš, a... nech ti chutnat, chlapečku. O, to byla ale lahoda, tenhle med je zvlášť dobrý. To se rozumí, chlapče, je to nejlepší druh, ten jsme hej, si před... Pověz, milý Vilíku, v úlu je jistě další sklad, že ano? Právě staví nový, myslím, že brzy už bude hotový. Nový sklad, k čemu potřebují nový? Ve starém byli zloději a ukradli tam spoustu medu. A zbytek přijde do nového skladu? Je v úlu nebo mimo úl? Zachránili jste hodně medu, co? Na to nemohu odpovědět, to musí zůstat utajeno. Říkal jsi přece, že se už nechceš do úlu vrátit. Můžeš to tady klidně povědět. Myslím, že teď ti to může být všechno jedno. Proč pak nezůstaneš u nás? Hm? Dostaneš medu, kolik budeš chtít. Kolik budu chtít? A med, teď mě zase něco napadlo. Med, který jsem právě vypil, chutná právě tak, jako ten náš z úlu. Není to divné? Předpokládám, že jste ho ukradli, co? Ty se mi zdáš povědomí, někde jsem tě už viděl. A už si vzpomínám. No ano, býval si osobním strážcem naší paní královny. Ale vyhodili tě, protože tě několikrát přistihli, když ses v noci vplížil do skladu a kradl med. To všechno je nějaký omyl, určitě jste se zmýlili, nic neudělal. Se nevracej. No počkejte, toho budete jednou litovat. Jakoby mi spadly klapky z očí, to ty se svloupal do skladu a ukradl si ten med. No všema dobře se na to pamatuju. Já už to vím, ty jsi ten hloupý hlídač, co seděl ve skladu a chrápal. Ty bídáku, kradeš med a přitom dobře víš, že ho potřebujeme pro larvy. Takové řeči si nedovoluj, maličký. Dávno v tom jedeš s námi. Sám si to přiznal, med, který si vypil, byl kradený. Tak co tady vykládáš? Ne, ne, to by se vám tak hodilo. I když jsem jenom malý hloupý trubec, tak omezený přeci jenom nejsem. Nikdy bych se nespolčil s bandou zlodějů, nikdy, slyšíte, nikdy. Jste sprostí a záludní, ten med jste mi dali jenom proto, abych... Co ti ukáž? Co ti ukáž? Co ti ukáž, ale to nikdy nezapomeneš. Ne! Ne! Tak jen pojď, pojď, doveď nás tomu novému skladu, maličký. Co uděláte, když nebudu chtít, co? Nejdřív ti svážeme obě nohy provazem. Správně. A potom ti vytrhneme křídla. Dobře, rozuměl jsem, dovedu vás tam. A... No tak vidíš, jaký jsi hodný chlapec. Hopla! Dejte pozor, Alexandře! Málem jsem tam spadl. Co to tam dole vlastně bublá? Cože, vy taky něco nevíte? V jezírku je horký pramen, proto je tu všude tolik páry. Něco takového jsem samozřejmě hned tušil. Nebyl jsem si však docela jistý. Od té páry je tu tak vlhko, že se slepují křídla. Tady nemusíme hledat, sem určitě nepůjde. Myslíte? A odkud to víte? Protože tu Vilík kdysi zabloudil a celou cestu domů se pak vletl pěšky. Kde teď asi vězí, Alexandře? Ach, o něho se nemusíte bát. Víte přece, že mráz kopřivu nespálí. Doufám, že máte pravdu. Mám doma mapu. Skočím si pro ní a všechno systematicky prohledáme. Dobře. Myslíte, že nás vede správně? Že by ten druhý sklad podstavili tak daleko od úlu? Šéfe, jen aby nás ten mrňous nepodvedl. Promluv s ním. Žádné krikle, slyšíš, veď nás přímo k novému skladu, nebo uvidíš, co se s tebou stane. Už jsme skoro zde, vidíte tu mlhu tam dole v údolí, ano? Pod mlhou je most a pod mostem stojí nový sklad.
Je to rafinovaně vymyšleno, na takovém místě by to nikdo nečekal, že ano? Chytré jsou, to se jim musí nechat. Měli bychom se na to podívat zblízka, ne? Ano, ale beze mne, prosím vás, budete jistě tak hodní a pustíte mne na svobodu, že? Pojdeš s námi, patříš teď k nám, nezapomínej na to. Chceš se vytratit, to by se ti tak hodilo, co? Ne, nechte mě, prosím, pomoc, pomoc! Slyšíte, to byl Vilíkův hlas? Ano, a přicházel od jezírka s horkým pramenem, kde jsme právě byli. Majo, Majo, počkejte, já neumím létat. O tom nebyla řeč, že bych s vámi měl spolupracovat až do konce. Řekli jste jen, že chcete vědět, kde je nový sklad a měl jsem vás k němu dovést. Tak jsem vás sem dovedl a teď mě puste. Nevěřím mu ani slovo, určitě má něco za lobem, držte ho pevně. Jaký je to tady najednou divný vzduch? Smrdit na to pasírném prameni. Co to mám skříle? Co dělá ta horká pára, slepuj se. Má křídla bohužel taky vlhnou. Vilíku, Vilíku! Ach, Májo a pane Alexandře. Tak vstaň, Vilíku, rychle vstaň! Jak praví moje přísloví, lepší dva přátelé než 10 pilových knedlíčků. Je to tak. Abyste věděli, tak tam dole jsou ti zloději medu. To se teď nabaruje, že jsem ti naletěl. Co, ale ty se slepenými křídly toho taky moc nedalétáš. Neslepují se, jsou jen vlhká od páry. Určitě zase uschnou. Cože, chcete nám zase něco namluvit? Ne, je to pravda. Tady máte, chyťte se, lana, vytáhneme vás. Zítra ráno budete mít zase hladká a suchá křídla a můžete jít pracovat. Pracovat? Kdo by měl jít pracovat, co? Samozřejmě, že vy a nazbíráte tolik medu, kolik jste ho ukradli. To myslíte vážně? Proč ne? Práce je přece něco nádherného a váš předák je výborný pracovník, že, Vilíku? A proč se ptáš mě? No, protože ty jsi ten předák, Vilíku. Já jak bych k tomu přišel? Paní královna si myslí, že bys tak mohl zase napravit to, co jsi spackal. Cože? Opravdu? Tak tedy, pánové, jdeme pěkně pracovat, jasný? Na zpáteční cestě se zastavíme u Hopa a řekneme mu, že dnes v noci nemusí držet stráž a že se může jít vyspat. Májo, musím se tě na něco zeptat. Jen se klidně ptej. Týká se to totiž mého zaměstnání jako předáka, víš? No a jen se ptej, co bys chtěl vědět? Myslím, že když nazbírám 2 až 3 hrníčky nektaru, mohl bych si pak na chvilku zdřímnout, nebo ne? Styď se, Vilíku. Jen na malou chvilku. Ano, jak praví přísloví, kdo pracuje jako včela, ten má... Ticho, přísloví, ta jsou moje! Yeah!